Já vás vítám u dalšího videa a dnešní video bude takové víceméně o make-upech. Já bych vám chtěla ukázat, jaké make-upy mám ve sbírce. Skoro všechny make-upy tady budou, ještě mám kosmetickou taštičku, kterou se líčím momentálně, tak z toho vám také ukážu make-upy. A chtěla bych vám představit make-upy, které se mi osvědčily. Samozřejmě mám tady i make-upy, s kterými jsem třeba nebyla spokojená, ale koupila jsem si je, taky ještě mám, ale s tím, že já je prakticky třeba nevyužiji. Ale víceméně tady mám make-upy, s kterými jsem opravdu spokojená. Chtěla bych vám dát takový tip zase pro starší pleť, 46 let, smíšená pleť, samozřejmě vrásky už kolem očí, tady jo, takový ty klasický mimický vrásky, jo, a tak dále. Takže bych vám chtěla dát takový dobrý tip. Vítejte u nového videa. Pokud se vám moje videa líbí, budu vděčná za odběr, like, nic vám neunikne. Tak, můžeme začít. První, co bych vám chtěla představit, tak je make-up od Guerlainu, který už mám třeba delší dobu, ale je bezvadný, pure. Toto je vlastně gold, ten je jejich takzvaná zlatá řada gold make-upu, jo. Úžasný make-up, liftingující pro starší pleť. Jo, já se budu snažit najít a podlinkovat, co najdu. Jo, které make-upy se mě povede najít, ty najdu, protože některé mám opravdu delší dobu a tím, že uchovávám v temnu, v suchu, jo, není vystavováno extrémním teplotám, tak samozřejmě ty make-upy o to vydrží déle, takže já už ho mám delší dobu, je úžasný. Druhý make-up, který bych vám chtěla ukázat, a je také pro starší pleť, to znamená, on opticky jak kdyby photoshopuje ty hlubší vrásky, zjemňuje, úplně skoro vyhladí ty jemné linky od Sisley. Jo, to je make-up od Sisley a je to ten Latent, jo. Tady ten. Úžasný make-up, on je takový lehčí, je to spíš takový fluidum make-up, samozřejmě nepřehánět s vrstvením. Já mám odstín 0B, jo, porcelán. Protože to je make-up, který já jsem kupovala v zimním období a také ho v zimním období používám. Je úžasný. On vám sjednotní pleť, zase opticky vyzmizikuje, co je potřeba. Pleť vypadá potom taková svěží, příjemná. Jo, za mě určitě tento make-up zase trefa do černého. Koupila jsem na základě recenzí, udělala jsem dobře. Pak bych tady chtěla ukázat samozřejmě oba ty make-upy zatím, které od Guerlainu a od Sisley, co jsem vám ukazovala, jsou ve vyšší cenové relaci. To znamená minimálně přes těch 1000 korun to je. Nejdražší asi make-up, který mám v nabídce, tak je make-up od La Prairie, jo, a je to ten Anti-Aging Foundation, jo. Ten make-up mám v odstínu, hned vám to řeknu, jestli se mě podaří ten odstín dohledat zase, má to SPF 15, podotýkám všechny ty make-upy, co jsem vám zatím ukázala, mají SPF-ko. Ono i v zimě si myslím, že ty SPF-ka je dobré používat, protože přece jenom pleť je vystavována různým volným radikálům, povětrnostním vlivům a i sluníčko se objevuje. A to sluníčko někdy může být agresivní, jo? Zvlášť na konci zimy, na počátku jara. Jo? Takže ať se vrátím k tomu make-up od La Prairie. Anti-age, to znamená, on má funkci v podstatě ne, že by vrásky nějak korigoval, ale je to make-up dohromady se sérem, takže on v podstatě zase tu pleť naducá, pleť opticky vypadá hezky. Jako s make-upem jsem spokojená, ale musím teda podotknout, že, a používala jsem ho jeden čas hodně, hlavně když jsem šla třeba něco vyřizovat, jo, aby ta pleť prostě vypadala svěží, aby se člověka nelekli na těch různých úřadech a tak dále. A je bezvadný, pokud se dá se vrstvit, já používám jemnější vždycky na nos, protože nesnesu takový ten pocit masky. Tak doporučuji ho, ale zase opět, nějakých 2500 za tu cenu mám pocit, že mám lepší make-upy, ale mější. Jo, třeba ten Sisley stojí, myslím, o 1000 míň a mám pocit, že má stejnou, dá mě to stejné, jak make-up od La Prairie, kde opravdu si platíte pouze tu značku. Je to jak třeba, když člověk má značkové kabelky, platíte tam za značku. Ve finále třeba Louis Vuitton, každý si myslí, jak to jsou perfektní kožené kabelky a ty kabelky jsou takové speciální, jak kdyby koženky. V podstatě ten materiál není doví jak drahý, ale tam zase platíte za značku. Tak to je i u tohoto make-upu. Ale mám ho, koupila jsem si ho, plácala jsem se tenkrát přes kapsu, používám ho, je fajn, ale už bych za to ty peníze nedala. Jsou opravdu lepší make-upy v nižších cenových kategoriích.
Ještě bych chtěla tady takovou vsuvku v tom představování, mezi představováním. Já jsem si objednala na Notinu, na zkoušku, polskou kosmetiku Eveline. Dneska by mě to mělo přijít, mám tam make-up, jsem si objednala korektor, pudr a chci to vyzkoušet. Takže určitě chystám natočit video přímo, přímý vstup, jak si líčím tou kosmetiku. Já jsem nikdy tuto kosmetiku neměla. Je to levná kosmetika, ale velice doporučovaná. Poláci mají strašně kvalitní kosmetiku, levnou za dobrý peníz. Třeba něco jak Žaja, ta se specializuje na tělové produkty, obličej, jo. Ale líčící, myslím, neznám od Žaji. Pokud ano, tak se omlouvám, pokud jsou produkty líčící od Žaji, napište mě klidně pod video do komentáře, jo, třeba opravdu existují, ale neznám líčící produkty od Žaji. Nicméně ta Eveline je doporučovaná, chválená polskými vlogery, hodně youtubeři vychvalují, viděla jsem několik recenzí, zajímalo mě to, tak jsem si to pořídila a udělám vám taky takovou malou recenzi přímém přenosu, nahraji, jak se tím líčím a jaký mám z toho dojem. Tak a pokračujeme dál. Potom tady máme make-upy od značky Dior. Jo, máme dva. Capture Total, jsou oba, ale jeden je... všechno má SPF-ko, jo? Toto má SPF dokonce 25 a tady ten je 0,10 a tady ten mám pocit, že je jednička, ano. Já jsem si to koupila z důvodu, že právě na ty přechody. V té zimě mě většinou vyhovuje tento a jak je takový už trošičku člověk o sluníčkem ošlehaný, tak používám právě zase tento. Výborné make-upy, ten Capture Total, jo, výborný. To jsou zase pro starší pleť vyloženě. Oni jsou v kombinaci se sérem, takže tu pleť zase sjednotí, naducají, pleť opticky vypadá mladší. Tyto make-upy za mě, zase je to vyšší řada, za mě teda můžu vřele doporučit. Proto mě zajímá, když já mám vyšší řady make-upu, jak budou fungovat od Evelynu ten make-up, jo? Který je opravdu za zlomek peněz, co mám já. Tak mě to zajímalo, drahé v porovnání s levnými. Jo? Tak, takže ten Dior Capture Total určitě doporučuju. Doporučuju, je výborný. Zase pořád mluvíme o smíšené masné pleti, jo? Vydrží celý den na pleti, nemusíte zapudrovávat. Další úžasný make-up, který mám v odstínu 2 a 4. Čtyřku samozřejmě používám v letních měsících, dvojku v takových těch chladnějších, jo? Tak je Design Lift od Armani. Úžasný kultovní make-up, jo? Perfektní, to už ten název lift znamená, že je liftingující, už udělávám takový liftingující efekt a hlavně člověk nevypadá jak v masce, jo. Omlouvám se teď za trošku hluk, to jsou popeláři, takže se omlouvám, že mě takhle do vstupu přijeli, ale to já neovlivním, takže to jsem vám to chtěla takhle říct. Takže, abychom se vrátili k tomu Armani, úžasný make-up. Úžasný, opravdu pokud chcete pleť sjednocenou a jako kdyby takovou trošičku mlhově překrytou, ale zároveň příjemnou, abyste vypadali dobře, doporučuji. Opravdu, zase, je to investice dražší. O to Armaniho všeobecně, já jsem kupovala na Douglasu, určitě seženete na jiných e-shopech, ale to už je dražší investice, ale tady ta opravdu za to stojí. Jo? Tak, další make-up, který tady mám, je od Yves Saint Laurent. A to je také ten jejich omlazující make-up El House, to je tady ten. Ten mám v odstínu B20. Zase kultovní make-up, hodně známý. Jo, možná vám to i podle toho designu něco řekne. Jo, takhle vypadá. Úžasný make-up. Úžasný zase. Má stejnou funkci, jak od Dioru Capture Total. Jo. Za podobné peníze stačí malá vrstvička, vydrží dlouho, jsem s ním strašně spokojená, jo? Nemůžu na ten make-up říct křivého slova. Co se týká dalšího make-upu, to jsem vlastně si kupovala minulý rok a mám pocit, že v těch kosmetických produktech minulé zimy se objevil, protože jsem se hodně líčila tímto make-upem, zase za mě doporučuju. Bylo to na základě recenzí jedné vlogerky, zajímal mě ten make-up, že jak jsem říkala, já jsem hodně na kosmetiku, když se něco objeví, ráda vyzkouším. A tak toto je od Toma Forda, jo. Má takhle nádherný design, krásné balení, takové exkluzivní. Já ho mám v odstínu 0,3 Ivory Silk. A zase,
Báze a make-up dohromady, zase se sérem omlazujícím, zase pleť vypadá nádherně, taková naducaná, příjemná, doporučuji tento make-up. Samozřejmě záleží, jako máte finanční hranici, toto jsou všechno vyšší kategorie make-upu. Jo? Samozřejmě ukážu vám i levnější, nemám tady jenom drahé. Jo? Dále, co bych chtěla vychválit, je Nude Air od Dioru. To je hodně tekuté, takže z aplikací je potřeba dávat pozor. Je to, já mám 0,10, kdyby vás zajímalo odstín. Z aplikací je potřeba dávat pozor, je to taková pipetka, kapátko, jo. On je hodně tekutý, protože tento make-up spíš je formou séra. On moc nekryje, ale když nepotřebujete někam večer a je to přes den a chcete mít tu pleť sjednocenou zároveň bez pocitu masky, úžasný. Zase má všechny pečující složky v sobě, má kyselinu hyaluronovou, spoustu dobrých vitaminů, právě aby ta pleť se i vyživila, tak toto doporučuji. Pokud nejste zastánci klasických make-upů, tak tady ten Nude Air od Dioru vyplatí se investovat do tohoto make-upu. Já doufám, že to vidíte dobře, ty produkty. Protože já tady s tím hážu, tak aby vůbec vám to neuniklo, abyste vůbec měli šanci to stihnout vidět. Doufám, že ano, já se budu snažit to najít a podlinkovat, abyste prostě si to v klidu mohli prohlédnout. Tak, další make-up je Radiant Lifting od Shiseido. Ten mám taky už delší dobu, Shiseido. Odstín 1. Říkám, já mám hodně světlou pleť, ono to možná na videu až zas tak vidět není, protože samozřejmě používám bronzer a tak dále, ale pleť mám hodně světlou, musím používat jedny z nejsvětlejších odstínů. Jo? Tak, výborný make-up SPF 15. Zase doporučuju, on je takovej jak kdyby glow. Dělá efekt glow, že ta pleť se leskne, úplně úžasná. Jo, zase nedělá pocit masky, vřele doporučuju. Jo? Taky, moje stálice. Tak, ještě tady mám poslední a ten teda, musím teda upřímně říct, ten nepoužívám na běžné nošení, protože mně přijde, že on trošičku do vrásek zalézá a to dělají všechny ty hodně krycí make-upy. Mně třeba takovej ten strašně opěvovaný make-up od Estée Lauder Double Wear mě nevyhovuje. Mě zalízá do vrásek, jo, dělá se mě z toho takovej jako kdyby sušina. Já zase tak masnou pleť nemám, abych prostě asi tady ten make-up používal. Omlouvám se. Tak, a podobnej právě jak je Double Wear, že zakryje skutečně všechno. On je vyvinutý v podstatě od Huda Beauty hlavně pro Photoshop, to znamená focení, aby vám to, nebo i na svatby se hodně používá, bývá v balíčku vizážistů, že právě na ty svatby je dobrý. Tak je to od Huda Beauty, tady ten make-up. Já se plánuju, že další dobu odstín jsem kupovala, je to 10B Milkshake. A tento make-up, je to na Sephoře kupovaný, tento make-up, on sice není liftingující, znamená, může se vám někde slít ve vrásce třeba po čase, ale pokud chcete špičkově zahlazenou pleť, bez nějakých pupínků, čehokoliv, map, možná i ty kruhy schová, jo, věřím, že ano, já ho používám většinou, měla jsem ho na Silvestra, na oslavu, na Štědrý den, že si děláme fotky, tak aby to vypadalo dobře, ale říkám vám, nevydržím v tom make-upu dlouho, protože on hodně dělá ten pocit masky. Samozřejmě musíte si pohrát s bronzerem, aby to, ten obličej nebyl prostě slitý, aby byl krásně vystínovaný, ale tento make-up doporučuju i pro mladší, těm zvlášť, protože tam ty vrásky nejsou, takže ho můžou hojně používat. On krásně všechno zamaskuje. Takže kdo má rád právě všechno zamaskovat, bez jakéhokoliv detailu, pupínku, čehokoliv, úžasnej, doporučuju. Photoshop, hadra, je se to tak říká. Tak. To bychom měli z těch takových hutnějších make-upů. A potom tady přichází na řadu CC a BB krémy. Těch mám taky hodně, protože hlavně v těch letních měsících já takovej hutnej make-up nějak na pleti nesnesu. Já to ráda nemám a prostě nedělá mi to ani dobře. Jo, protože jak mám masnější pleť, tak člověk se cítí ucpaný, jo, nedělá mu to prostě na pleť, nesvědčí mu to, jo. Já jsem ještě musela šáhnout do kosmetické taštičky, protože tam mám ještě právě zbývající dva produkty. Já vám chci všechno ukázat, nechci nic zatajovat, abyste věděli. Když už jsem se do toho pustila. Tak, určitě doporučuji Les Beige od Chanelu. Jo, zase forma séra, make-up sérum. Neucpává z jara, doporučuji ho z jara nebo na podzim. Skvělý make-up.
On má SPF 25, zase je takový vyhlazující mírně, ne už tak liftingující, jak ty ostatní, třeba tady ten expert na vyhlazování od Armaniho, to takhle ne, tento make-up to nesplňuje, ale stejně ho mám ráda, je úžasný, neucpává, pleť jako v podstatě sjednotí, ale nedělá pocit masky, takže ten používám z jara a na podzim. Teď už ne make-upy, ale BBCC krémy. Nejprve, ke kterému bych se chtěla vyjádřit, je korekturující krém, takový v podstatě CC od Erborian. Jinak Erborian, korejská značka kosmetiky, to je vynikající značka, opravdu všem doporučuji. Protože toto je kosmetika, ona je dražší, kolem tisícovky, dobře stojí, jo. Ale opravdu já musím tady tu kosmetiku všem doporučit. Jo, protože opravdu je úžasná, splní a hlavně v létě splní to, co slibuje. To znamená, Erborian, tady ten CC krém, slouží pro lidi, kteří trpí dermatidou nebo růžovkou. Já mám třeba dermatidu na bradě, se mě dělává. A opravdu tady ten krém buď může sloužit v zimních měsících jako podklad pro make-up, jo, to znamená, dáte si, korekturujete tady pleci vlastně tady tím, je to ten CC krém. On je takový do zelena, ale na pleti se změní na barvu pokožky, jo, takže úžasný. Takže ten používám buď v letě samostatně, nebo ale zapudrovávám, on mě jako kdyby lepí, tím, že mám masnější pleť, tak lepí. A v zimě zase pod make-up, úžasná věc, jo, takže ten. První pak je tady krém od Sisley, Phytohydratant, ten zase krásně navlhčí pleť, zvlášť v létě, když je přesušená, má SPF teda 15. Jo, ale hrozně ten, je to odstín jednička light, protože říkám, já mám hodně světlou pleť a i mně přijde i ta jednička, že je celkem jako tmavší, jo. Tak taky od Sisley, nešáhnete špatně. Tady ten krém, vlastně BBCC dohromady, splňuje všechno, co od krému anebo od make-upu potřebujete na léto, aby vám to sjednotilo, zároveň nedělalo pocit masky a určitě vřele doporučuji. Tak, další, co tady mám, je BB krém, zase od značky Erborian. Pouze v létě používám, protože je to odstín nude. Musím o tomto krému říct, zase výborný. Stačí troška, jo, krém sjednotí, opravdu máte tu pleť takovou skorigovanou, vyhlazenou, zároveň nemáte pocit masky, neobtěžuje vás to. Erborian výrobky najdete jak na Notino, tak na Sephora, prostě na více e-shopech, doporučuji, jo. Další od La Roche-Posay, Hydrante BB krém, který jsem si pořídila, je to už delší doba. Já se podívám, jestli tady mám odstín, ale nemám. Ale byl to ten světlejší, ten light. Tak bohužel, toto je jeden z mála krémů, který moc nevyužívám, make-upu krému, jo. Bohužel, protože mě ten krém zrovna nesedí. On se mě slívá, vadí mě na pleti v létě, třeba v zimě by to byla jiná, ale moc se mě neosvědčil. Takže to je jeden z produktů, mě je líto ho vyhodit, jo, sem tam se třeba tím natřu, jo, když mě přijde pod ruku, ale nadšená z něho nejsem. Takže za mě nic moc na mou pleť, zase subjektivní pocit, ne objektivní. Dále, Shiseido BB krém, SPF má 30 a já se dívám, jaký já mám odstín, Light Clair. Úžasný, podívejte se, já už mám skoro na dně, celé léto jsem používala, tak toto je opravdu pecka, on je omlazující, to znamená, pleť vypadá nádherně, vůbec nikdo nepoznal, že ten make-up mám, vypadáte přirozeně, tak toto všemi deseti doporučuji pro starší pleť, jo, stopněte si to, přeštěte si, opravdu je to úžasný BB krém, na léto, opravdu starší smíšené pleti doporučuji. Dále bych se chtěla podívat na značku Soskin. Od nich mám taky tady takový CC krém, Control. Jo, já pořád hledám a Fair Skin 00 odstín, jo. Tak ten není na léto pro mě, jo. Ten je zase na ty chladnější, doporučuju. Má v sobě pečující složky, Soskin všeobecně doporučuju tuto značku. Pár produktů jsem vyzkoušela, za mě super, jo. Zase zajímavý, dobrý. A není zase za tolik peněz, jo? Určitě jako CC krém doporučuji. Dále bych se chtěla podívat, ještě tady mám od Soskin jeden. Ten se přiznám, že jsem tenkrát dostala do balíčku, má SPF 30 a je to BB krém. A dostala jsem ho jako za větší objednávku. Toto je odstín 0,2 medium, takže pro mě v zimě nepoužitelný, pouze
v letních měsících, tak za tento, s tímto zas tak spokojená nejsem, jak s tím Soskinem CC krémem, jo? Prostě ten CC mě víc sedí mojí pleti, tady ten se trošičku slévá, ale zase, je to subjektivní, vám třeba to může sedět, jo? Říkám, všeobecně ta Soskin je dobrá značka, jo? Tam si myslím, že člověk nešáhne vedle, pokud si zvolí dobrý produkt. Tak. Dále bych se chtěla tady pověnovat firmě MAC. Samozřejmě od MACu já make-upy nemám, že mě nevyhovují, jo? Zatím jsem nepřišla na žádný, který by mě jako 100% seděl. Ale co mě vyhovuje od nich, tak jsou CC a BB krémy. Tak, BB krém, Beauty Balm, SPF 35, tento, skvělý. Skvělý, zase. Nezalezá do vrásek, doporučuju. Pokud nechcete pocit masky na pleti, tak je pro vás tento jako stvořený. Takže doporučuju, používám v létě. Pak voděodolný make-up Pro Longwear od MACu, tak ten taky v létě používám, má SPF 30 a já mám odstín NC20. Jo, nejlépe nakupovat na stránkách MACu. Tam to vyjde nejlépe, oni tam mají různé akce. Zase, tento make-up určitě doporučuju, je výborný. Já mám tmavší odstín, protože je na léto. Výborný. Tak, dále tu mám opalující proti sluníčku, ale zároveň tonující úžasný krém od Hydropeptide, tady ten Solar, jo. Solar Defense Tinted, jo. A ten teda, musím říct, v podstatě jsem ho užívala celý léto, jak minulý, tak toto jsem si dokupovala. Už tady mám asi takhle, úžasný. Toto si kupte, protože pokud se chcete vyhnout pigmentovým skvrnám, v létě o pokožku ochránit, má vysoké SPF, jo, má tu 30 a zároveň mít pleť krásně sjednocenou, vypadá dobře i třeba na pláži, tak všemi 10 doporučuji od Hydropeptide. Myslím, že jsem to kupovala na stránkách Top Kosmetika online. Jo, tam mají tyto značky jako Soskin, Hydropeptide a podobně. Tak a už finišujeme. Chci vám ukázat, co jsem si koupila v Polsku a to je v létě tady ten Herborea nový BB krém. Tento už je jako kdyby proti vrázkám, má SPF 20. Já jsem si ho tenkrát brala v polské Sephoře u nás, nevím, jestli je tento nový typ už, ale moc spokojená. V těch největších pařvácích jsem měla pleť ochráněnou a zároveň nedělal pocit masky, zase klasika Herborea, nešahnete vedle. Jo, já prostě s těmi produkty jsem spokojená. A poslední, pro mě neznámá značka SPF 50 Pharmaceris, je to lékařská kosmetika, je to takový zase tonující krém, který chrání před sluncem, tak ten jsem a koriguje, ten jsem si tam kupovala v lékárně v Polsku za pár korun, já nevím kolik zlotých stál snad na naše za stovku, úžasnej. Řeknu vám, že opravdu má stejné vlastnosti jak Herborean, který stojí kolem tisícovky. Tak tady ten za stovku, protože já říkám, Poláci mají vynikající kosmetiku, jo. Já právě, jakmile se tam dostaneme na další nějaký výjezd, mám v plánu tam jít po drogeriích, po obchodech nakoupit, udělat vám nějaké recenze. Jo, vyzkoušíme si nějakou jejich kosmetiku, abyste věděli, o čem teda mluvím a jak to je. Já bych vám třeba po případě dala nějaké tipy. Tak, to je z těch make-upů, které momentálně mám a opravdu do nich šahám. Všechno, já jsem plno make-upu vyházela, protože jakmile vám make-up leží, nepoužíváte a je to už make-up delší dobu a nemáte ho dobře uchován, tak není dobrý ho používat, že vám můžou vzniknout nějaké alergické reakce na pleti a nemuselo by to dobře dopadnout, jo? To jenom tak jako bezi řeči, jo? Takže já mám teď, který opravdu používám, jak v létě, mám je na všechny roční období, já se budu snažit najít ty make-upy na stránkách, dám si s tím práci, jo? Co nenajdu, tak se omlouvám, co nepodlinkuju. Samozřejmě na to jsou komentáře, cokoliv potřebujete třeba vědět, se mě ptejte, já budu moc ráda za nějakou zpětnou vazbu. No a to by bylo zatím vše a mějte krásný den, dneska máme dušičky, takže vzpomínáme, já to pojímám ve veselém duchu, já se spíš řídím tak, jak to mají v Mexiku, mě se to strašně líbí. Mám to od toho, co jsem zhlédla, ten animovaný film Coco. Že v podstatě člověk to oslavuje s těmi zemřelými, čeká na ně, myslí na ně, jo, a není to prostě svátek, neměl by to být svátek smutný, jo, oni by to ani tak nechtěli, takže v podstatě krásný dušičkový den. Jas, chtěla jsem vám ukázat kytičku, kterou jsem dostala ke svátku, již minulý týden a podívejte se, jak se mě krásně to lilie,
Miluju lilie, provonila nám celý pokoj, ne rybit. A postupně se mě ty květy takhle otvírají. Jo, tady už mám skoro všechny, kromě jednoho, je to nádhera. Tak jsem vám chtěla se pochlubit, je to pecka. Moc mám z toho radost, já kytky všeobecně miluju a je to nádherné. Jo, takže bych vám chtěla ukázat, jak třeba někdy, když nestíhám, mám plno práce, jakým způsobem funguju. Já totiž vařím hodně. Jo, můj muž rád jí, dobře jí a já mu ráda vařím. Ale z toho, když mám fakt jednou za měsíc strašně moc práce, tak dělám rychlovky. Tady třeba včera jsem si připravila vepřové na šťávě, bez zahuštění, jenom na zelenince, na paprice, budu tomu dělat kolínka od Panzány, tady tu značku miluju. Jo, zase vám budu dělat určitě nákupní hol, až bude potřeba. No, tady mám zbytek zeleninové polévky a takže ne vždycky je posvícení, ne vždycky vyvařuju několik chodů. Jo, stane se. Je to úplně normální, ale než si objednávat v přímé nemoci, manžel taky to s tím břichem mývá problémy, než si objednávat nějaká jídla, která v podstatě jsou nějaké polotovary, fast foody, tak raději já šahám po tom, že si navařím třeba den dopředu, když vím, že nebudu mít čas ten další den, a raději svoji domácí kuchyň, jo? Takže tak, tak to byl takový vstup, zatím ahoj. A ještě jsem chtěla, všimla jsem si, že hodně lidí mě odebírá, sleduje, ne odebírá, ale sleduje a neodebírá. Takže pokud se vám videa líbí a chcete mě sledovat, aby vám nic neuniklo, tak určitě budu ráda, když dáte odběr a like a moc vám děkuju za to. Ahoj. Tak a já tady mám jeden menší nákupní haul. Přišlo mě teď Notino a jak jsem vám vychvalovala tu značku L'Oréal, tak jsem si přiobjednala ještě znovu, protože mě dochází to Revitalip Filler sérum, které jsem vám ukazovala, úžasná věc, tak jsem si teď vzala na oči. Pak jsem si vzala L'Oréal noční s retinolem, takhle aspoň vidíte ty obaly, jak to vypadá, ten Revitalip Filler vlastně má i oční. Jo, já se pokusím vám to rozdělat, abyste věděli, jak to vypadá. Jednou rukou, ale v pohodě. Tak, jo, on má stejné balení, jak ten na obličej. A toto je oční, já už jsem ho měla jednou, vynikající. Výborný, jo. Tady ten noční jsem vám ukazovala, to je s retinolem. To serum, vzala jsem si větší balení. A potom jsem si vzala Revitalif Laser Filler na ráno. To je takové to serum, které dělá glow a vypíná a je výborné třeba pod make-up. Jo, tak jsem si ho vzala. Potom, to jsem vám už zmiňovala na začátku, že jsem vzala na zkoušku Eveline, ten jejich vyhlášený make-up, omlazující, k tomu korektor. Potom jsem koupila od tady společnosti D'Angelo oční, velice chválený, numer jeden, oční krém, který má údajně být nějaký zázračný, vyplňovat vrásky, uvidíme, vyzkoušíme. Tady je od Eveline pudr, pak jsem od Notino díky tomu dostala tyčinku univerzální, která může sloužit jako tekutá tvářenka. To bych chtěla otevřít, já se takhle přemístím, aby se mě to lépe, jo, abych to vzala do druhé ruky. Tak, to oni dávají teď jako dáreček. Vždycky z toho Notina nějaký dáreček je. Já tam teď jsem už dlouho neobjednávala. Tak, takovou tyčinku jsem dostala. Vybrala jsem si odstín univerzální, která má sloužit i jako tvářenka. Ona takhle, když to posunujete, tak uvolňuje ten pigment. Jo, takže tvářenka, narty, prostě je to nějaký univerzál. Může to být jako oční stín, uvidíme. Tady jsem dostala miniaturku podkladové báze od Dermacolu. Vyzkouším, já ty báze moc nepoužívám, ale vyzkouším. A tady jsem dostala od nich od Eveline zadarmo krém na ruce s příchutí banánu a kokosu. Jo, ale určitě na ten Eveline, na ten make-up pudr a korektor se velice těším. Opravdu je to za pár korun, takže jsem sama na to zvědavá, je to velice vychvalováno. To balení je fakt pěkné, exkluzivní. A já bych vám nějaké z dalších videí přímo ukázala, naličím se tím a hned vám řeknu svoje dojmy. A taky vyzkoušíme, jak to celý den bude držet. Když budu pracovně vytížená, tak zrovna ten den se tím naličím hned ráno a večer vám potom řeknu, co a jak. Použiju toto kombo. Jo, korektor, vzala jsem nejsvětlejší odstiny, já teda úplně bledá ještě nejsem, ale
uvidíme. Jo, je to jenom na zkoušku, je to spíš kvůli výdrži a taky jak se to bude na té pleti chovat. Jo, takže to je takový mini haul. Tady jsem vidím, ještě dostala vzorečky. Vidíte, tady je to sérum, které používám, které miluju. Jo, tak jsem dostala ještě tady Revitalif krém, ten taky znám, já mám denní jiný. A to sérum jsem dostala takhle ve vzorečku. Takže to by byl takový mini haul a přihlásím se vám někdy později a já si myslím, že už teď toho videa mám hodně materiálu, takže já se s vámi pro tento vlog už rozloučím a v některých z příštích videí si můžete těšit na testování právě té kosmetiky Eveline. Takže děkuji za zhlédnutí, mějte se pěkně, ahoj.